Ne, jednou pro vždy. Normálně pro, jednou pro vždy kámen nehoří. A tady ale hoří? Tady v Kyrgyzstánu, jednou takhle po půlnoci, po vertaliotu kámen hoří. Vidím to tady, bláto no. Hoří, kámen hoří, všecko neuvěřitelný. Hoří. Všechno hoří, co křídla má. Zkáza domů, no že se to o týden prodlužuje, co doma.